vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude o tom, že prostě si vylosujeme tady s takovéhle, sexy čapečky nějaké žrádlo, co tady máme na stolu a budeme ho muset sežrat. Ano, přesně to. Takový video. Takže a máme tu Kristýnu. Ahoj. Kaču. A Míšu, která je tady. Ahoj. Ano, takže... Jo, a její kanál budete mít dole v popisku videa. Od koho? Od Kikiny. Já a Kikina. Kdo bude první? Já a Kikina? Ne, normálně losu a pak si Nebo můžeš si ten sundat. Tak dobře. No, Nedem. Holky, nechcete si to sundat všechno. Protože slavíme den díku. A možná si teďka říkáte, proč máme na hlavě tady tyhle cinkrlátka. A to je protože jen tak ze srandy. Hello. Ty vole. Takže si hloubu. Že Já se úplně bojím, co tam. Já to znám. Olej! Oči. Já tě zabiju, Adelo, já tě zabiju. No a takže teďka si vylosuju toho, kdo bude se mnou. ne, to budu já. Na to budu. Aďa. No takže sama to jíš. No. A vybrala jsem si tady Kikču. No. Jsem Kikču. Ne. Ty jsi prostě hrozná. Já se pobleju. Máme normální lžičky železné. 3, 2, ty vole, já se pobleju. Takže na 3, jo? Že to je moč. Ne, to nejde, to je opravdu. Pojď, zavři oči. 3, 2, Nedá. dělej. 3, 2, 1. Dělej. Tak jo, 3, 2. Pojď to chutná jak rybí tuk. A tu nikdo zaběru, ty idiote. To je prdel. Nikdo zaběru ty ichtylek. Jo, tam je moje sklenka. Ne, počkej, bude to takhle, vždycky si vylosuje a kdo bude, a pak ona si něco vylosuje a pak řekne, koho k tomu chce. Jo, tak ty jsi ještě Jo. nebyla. Takže si losuj. Prostě něco hnusnýho. O. Ty vole! Super, takže je kakao. Tady máš kakao. Vezmeme tohle, to má lepší. Jo. No, to Tígu. Jak se těším. Jo, to bude. Hej, ale nevysyp to tady. Říkám, nevysyp to. Mám to tady. Přesně. Nevysyp Já to. to Už se to sype. Takže Ježiš, tak to vyluxuješ. dáš mi mlíko? Mlíko. 2, 1, teď. Taká kača. To je smutná, ale. Míšo. Jde tam. Počkejte, nějak. Chuť to bylo. A já jsem s tebou zase, jo? Nebo s kým jsi? No teď vyber si s kým chceš být. Co máš? Žele. A s kým chceš být? Tak třeba záďou. Nechutná. Fuj! Ne. Pomeranč. Kino, nežarej v tom a... Ne, fuj, mě to vůbec nechutná. 2, tu žalu. 1, teď. To chutná jak čaj. Mhm. Ale úplně. Jak citronka. Teďka žebel, vole. losuje Žebel? Míša. To bude něco. Jsem žebec, vole. Počkej, takže tady mám, držím něco. A Čekat, bravo. 1, 2, 3. tak já budu s tebou. Ne, já s tebou nebudu. Ne, prostě bude se mnou Nebudeš mít kača. Ticho. Vy ty papírky házíte zpátky. No. Přesně tak. No, a když se Počkej, něco jeden bude opakovat, stouček. tak to jsem. Jo, a musíme jeden. Jo. Ne. Dělej, že to. Kde mám pití? Když ty jsi za ní neužrala pořádně, že ne? Tak Ty jsem to snědla. Dělej, uděj to jako kača. Něco teď a dobře. Fuj, kačo. Co je, já se směju. Ona na mě Fuj, to je Můj z vás cítit sálám. Už to kým sálám. Takže teďka losuji, kdo
kača. Fuj. Posmíš. Teď mi to... Tableta! A beru si k sobě Někoho jiného teďka neští. někoho jiného. Tak kaču. Hej, ty jsi Ale tak tu je víc. Takže 3. 3, 2, 1, teď. Tak je kyselá. No, já se si to menší. Ale je dobrý. No uhni a dalo ze záběru, a vím, že je to sladkačinka. Jo. Mhm. Pane bože. Já mám freše v huby. Fuj. Sůl. Koho si bereš k sobě? Kristýnu. To spadne. Vypadá jak diamant. Ty vole, ty tak jdete tady jako. Já se zmotolik, jo. Hej, Ne, víc, ne. kačeno. Ale mám tu šumě. Tak je první ty, já nechci. Naraz. To je hrozně slané. No, Hej, teďka celo. řeknu, počkejte. Sůl je Seď. 3, 2, 1. Žer! Sežer to celé. Dělej, Kaču, dělej. No pomalu, víš. Ne, Kačo, musíš Kačo, celou. Narvi to tam. Já to nechci. Mi žaludek. Dámy a pánové, Kristýna Fuj. Píp! má sůl ve střevě. Babam! To jsou jako Babam! a tebe, Kytínko. To bylo Jo, sexy. To bylo sexy. A dalo Sůl. Tak znova, teď to bylo. To by bylo sranda, kdyby to znovu. Kmín. Oh my god. Já to nedám. 3, 2, Dělejte. 1, teď. To není zase tak hrozné. No teďka kýkna. To je úplně super. No fuj, je to hnusné, ale není to zase strašné, jedla jsem ji horší. To je připomíná. Ale už to začíná pálet. Připálená brambora forever. Ale jde to. V tom krku to nejvíc palí. Já si tím šuměnkovou souplně drinking, baby. Tak jo, mám papírek. Ne, ten už byl, teď nemůžem. Co? Ne, ten taky už byl. Tam zase kmín, jasně. Tak počkej, tenhle vypadá, že ještě nebyl. A jsou to kuličky! A beru si kaču. Já jsem ještě neměla ani... Ty jsi říkal, že tě nemám brát, takže hrstku. Hej, ale nehynám, jo, laskavě. Počkej, 3, 2, 1, teď. No. Chci zabít? Teďka já Nejde No, mě však jo. tam vidět, že ne? Takže losujeme, že jo. Ne, to bude hnusné. Ne, to bude Hej, Adela. dobře. Že ale to už bylo. No ale tam je dvakrát žele, protože je ho víc. Takže jsem správně. To je dobré. Yes, kačena. A zatím největší sra byla Míša Bovy byla česnek. Hej, tak jako... Já jsem taky vypila sůl. Jo, Jo, ale na to brát tu skleničku, když to plivete na zem. No losuj, Jaký kačo. kino? Co to je? Co ty blídky, ty? No, to je ten česneček. Dělej, to už bylo. To už bylo, to vyhoď. Vyhoď to na stav. No dělej, No. losuj. To vypadá, že ještě nebylo. Citronka. Wow. Že bude hnus. Jedna teď. Fuj, to je hnus. Teď já to citronku, že? Tělo. Ale prostě to tečela pryč. Kakao to už bylo. No, tak vyhazuj to, co už bylo. Sůl už bylo. No, říkám, vyhazuj. Drinking, baby. Hej, jako... Mou. Ty vole, To teda píky. Jo! No, dělej. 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 Mám jenom Dělej. A nesmíte to vyprskat. Co to je? Zlobí. Syrup. Napísadelo. Kačeno. Ale pak to nebudete mít stejně. Něco nesmyslného, já prostě nechci. Tak A je to... Ne, to už bylo. Co to je?
tam zase káva. Zase. Pepř. Bože, Já jsem ještě nic nevypila. To je dobrý. To je dobrý. To chutná jak tráva. Jako, Speciál, všichni sníme cukr. Teď! cukr. Fuj, to je přeslazené. Teď. Doufám, že se vám tady tohle video líbilo a ahoj. Ahoj. Sice mě to nejde. Ahoj.